Vložené středeční kolo Moravskoslezské ligy bylo pro Holici další příležitostí stáhnout 6-bodový náskok Opavy v čele tabulky. Bčko brněnské zbrojovky sice dosud nazbíralo o téměř 20 bodů méně, ale juniorky jsou vždy nepříjemným soupeřem a to se ukázalo i tentokrát. Směrem dopředu toho hosté mnoho nepředvedli, ale už ve třetí minutě málem skórovali. Po rohu z voleje pálil fal a Šrom se zapotil. O chvíli později Bednář hledal v 16. Obala, ten na míč nedosáhl. Čtvrtníčkovou dorážku zblokoval Pejíč. Následoval Onofrejův hroch a prudká hlavička Poláka, kterou se štěstím gólman hladký kryl. Brněnský brankář byl i nadále velkou oporou svého týmu. Nejprve včasným vyběhnutím zmenšil střelecký úhel čtvrtníčkovi. Pak si poradil i s dělovkou aktivního Bednáře. Kýženého gólu se domácí dočkali až po přestávce. Pomohl jim k němu ztrátou míče u půlící čáry jinak dobře hrající fal. Čtvrtníčkovou střelu ještě hladký vyrazil, míč ale před branku vrátil Onofrej a na obalovo doklepnutí už obrana Brna nestačila zareagovat. Od 51. minuty Holice vedla 1-0. Domácí hráči si i poté vypracovali další šance, už ale bez gólového efektu. Lukáškovu hlavičku si vychutnal hladký. Svůj výborný výkon korunoval brněnský brankář zákrokem proti Sedníčkovi v 73. minutě. Holičtí na střeleckou impotenci málem doplatili. V 80. minutě vběhl do 16. Šural. Jeho centr naštěstí prolétl bez povšimnutí podél brankové čáry. V závěru ještě z úhlu pálil střídající Žolík Tégl. Hladký byl pozorný. První HFK tak porazil Brno B 1-0. Nehrali jsme teda dobře určitě a první polčas nám tam chyběl důraz na hrotě. Hrali jsme na dva útočníky. Druhý polčas jsem to změnil, že jsme hráli 4-3-3. Protože tam ten chlapec, ten černý, tam měl hodně balónů, takže pak už jsme se zlepšili, pak už jsme měli víc balón na kopačkách, no, dali jsme to po té pěkné akci aspoň jeden gól, ten se počítá, no, já si vážím toho, že je čtvrté zápas teďka doma, máme tady 3-0, 3-0, 3-0, 1-0, to znamená bez gólu a to je velmi cenný, protože to je vlastně nějaký předpoklad toho úspěchu a takže vydřený vítězství takový těžký, těžko se rodilo, ale je strašně cenný.